Vážený pane Růžičko, za poslední 3 roky, co jsem byl vládní zmocněnec pro sport a následně jsem se stal předsedou Národní sportovní agentury, jsem objel několikrát celou republiku. Navštívil jsem spousty sportovních klubů, od největších až po ty malé kluby na vesnicích. Načerpal jsem mnoho podnětů, ale ten, který mě oslovil nejvíce, je, že český sport stojí a padá na práci dobrovolníků, nadšenců, právě takových, jako jste vy. Děkuji. Právě proto jsem se rozhodl vyhlásit v rámci Sportovce roku i anketu o největšího srdcaře, kterou jsme nazvali Oddanost sportu. Těšil jsem se, s jakými příběhy přijdou sportovní organizace, které nominují kandidáty. Moje očekávání byla překonána. Skutečně jsem dostal na stůl 4 příběhy, které jsem si několik dní pročítal pořád dokola a s napětí jsem očekával, koho z kandidátů komise složená ze zástupců Národní sportovní agentury, Klubu sportovních novinářů, společnosti BPA a České televize vybere. Všichni kandidáti působí v oblastech, které jsou pilíře českého sportu a nejraději bych byl, kdybych mohl předat cenu všem. Těžko bychom hledali většího srdcaře, který obětoval celý svůj život rozvoji českého sportu. Když jsem četl vaši bohatou historii, od 3násobné účasti na olympijských hrách, včetně zisku 2 medailí, více než 3 dekády trénování gymnastiky v Sokole, následnou dlouhou funkcionářskou kariéru jako starosta místního Sokola, uvědomil jsem si, že má kariéra ve službách českého sportu, která začala v 6 letech, když jsem se poprvé dostal na led, je ve srovnání s tou vaší teprve v plenkách. Jako předseda Národní sportovní agentury mohu pouze vyslovit přání, aby český sport měl čím dál více takových lidí, jako jste vy, kteří mu obětují celý svůj život. K dosažení vrcholu sportovní pyramidy je potřeba široká základna, čeho jste zářným příkladem. Poněvadž vy jste ten vrchol zažil jako olympijský medailista a možná právě proto jste se poté začal věnovat jako trenér a funkcionář těm nejmenším a začínajícím sportovcům. Chtěl bych vám pogratulovat k vítězství v této anketě, ještě jednou poděkovat za vaši celoživotní práci pro český sport a popřát vám mnoho zdraví a elánu, kterého máte, jak vidím, na rozdávání. Tak ještě jednou gratuluji, pane Růžičko. Děkuji. K získání této ceny. Prosím. Takové malé ocení. Mě to nespadlo. Tak tady je to měkký, tady by to nevadilo. Ale jo.